Dobrý den, dneska mám pondělí a já jsem včera nevydala žádný video a musím se trochu dát dokupy, protože poslední dobou moc nejím, jelikož hodně pracuju, takže spíš jenom vlastně pracuju, jdu domů, spím, nejím, protože nemám hlad nebo je pozdě, nechci se mi vařit a tak. Takže jsem si teď udělala snídaní, oběd, dala jsem si kafe, dala jsem si toasty a tak. Chtěla jsem jít ven, jelikož mám volno, ale jak můžete vidět, tak venku prší a není moc hezky, takže nepůjdu. A jinak jsem si vyprala konečně ručně, takže se mi to teď tady suší. Právě jsem asi udělala blbost. Nebo jak se to vezme? Mám ráda Vánoce a zároveň nemám ráda Vánoce. Nicméně mám strašně ráda adventní kalendáře. Nevím proč, prostě to tak je. A teď jsem byla na internetu a koukala se na adventní kalendáře. A objednala jsem si adventní kalendáře. Říkám kalendáře, protože jsem si jich objednala víc. Tak až to dorazí, tak vlastně ono to dorazí do Ženevy, protože já jsem se bála to objednávat sem. Takže si pro něj budu muset stejně zajet. No a uvidíme, jak to bude vypadat. Nicméně, co se týče adventních kalendářů, tak už jsem si koupila jeden. Od Essence. A já jsem takový netrpělivý člověk. A stejně, jakož mám hodně kalendářů, teda, nebo budu mít, tak jsem si řekla, že už začnu otevírat tenhle ten. Protože, proč ne? A protože aspoň mi to udělá radost každý den se probouzet a mít malý dáreček. Takže jdeme na jedničku a uvidíme, co to bude. Dobrý, tak je to rtěnka, která je, vypadá hodně červeně, hezky voní. A je to taková rtěnka, jakože spíš lip balm. A to je fajn. Já vím, že třeba nevypadám moc nadšeně, ale jsem nadšená. Jo, to se mi líbí, to jsem ráda. No, tak máme jedničku a zítra otevřu dvojku. A uvidíme, co to bude. A já si ho dám tady dozadu. A už mám aspoň jednu věc. Dobrý ráno. Dneska máme krásný den venku. A mentálně se cítím lépe než včera, což je fajn. Máme 10.17 a já mám strašně chuť na raklet. Takže jsem se včera vytáhla sír z mrazáku, aby jsem si mohla udělat raklet jako minule. Teď si připravím brambory, ať si je můžu nadvařit a jíst brzo, protože jdu pracovat dneska v 6 a chtěla bych jít běhat. Ale s rakletem v břiše je to trochu složité, takže se budu snažit mít vlastně brzy oběd, abych mohla si jít zaběhnout nebo projít trochu obojí a potom si mohla zase najíst a jít do práce. Tady můžete vidět, že je venku krásný počasí a to mě těší. Teď se tady otevřu kalendář. Dvojku. Fine.
Nevím, jestli mě jde slyšet, ale brambory se mi tam vaří, umyla jsem si všechny věci a teď si tady vysávám a nemusím nic dělat, protože mi to dělá ten robot a je to fakt fantastický a potom si i vytřu, až půjdu na nákup. Tak vypadá můj raklet, minule jsem to zapomněla natočit, tak teď můžete vidět aspoň trochu, jak to vypadá. Prostě brambory a rozteklý sýr. Takže byla jsem znovu na nákupu. Koupila jsem si toaletní papíry, jiné bramburky, papriky, borůvky, protože byly zase ve slavě. Manga, protože byly jenom za frank, což je nečekané. Citrony, okurky, jednu mozzarellu, protože byla ve slavě. Rajčata, jak se tomu říká, prostě na popcorn, jednu omáčku, potom jednu kolbu bez cukru, jeden vanilko, sojový mlíko. A potom tohle do práce, ale to mi práce proplatí. No a teď si to jdu uklidit a potom půjdu běhat. Jsem připravena na běhání. Mám kraťasy a ponožky. Nebo ponožky, takový v podstatě ponožky. Uvidíme, jak to půjde. Budu běhat pomalu, samozřejmě. A snažím se běhat tam, kde jsme byli na procházce před 2 týdny. Uvidíme, jak to půjde. Dobrý den. Teď jsem se vrátila z běhu a z chůze. Myslím, že se to dá vidět. Jsem na sebe pyšná, protože jsem běžela a šla zároveň. Neběhala jsem hodně, ale to nevadí, protože šlo jenom o to běhat aspoň trochu. A aspoň trochu jsem běžela. A uvědomila jsem si, že mám možná něco s kotníkem. Nebo to jsem tušila od začátku, co jsem začala pracovat, protože jsem měla nateklý kotník. Každý den skoro. A vždycky se to zlepšilo. A jak tady mám tu knížku o běhání, tak se tam podívám na nějaké cvičení na kotník, abych mohla si procvičovat kotník, abych mohla takhle běžet dál. Nicméně, teď si dám pauzičku, napiju se, odpočinu si chvíli, potom se vysprchuji, protože to je potřeba a protože jdu večer do práce. A pak si dám nejspíš jedno z dvou mang, který mám, dám si to měkčí, tohle. A aspoň budu mít jako svačinku. A v 5 jdu s kamarádkou na kafe, takže tam si taky něco dám. A večer, jak se vrátím zpátky z práce, jak jsem říkala, že mám docela problém s jídlem. Protože vlastně málo jím, tak jsem se rozhodla, že se najím i tak, i když nebudu mít chuť. A dám si volský oko s rýží, kterou už mám připravenou v lednici. Takže tak. Dobrý večer, nic nevidím. Teď jsem se vrátila z práce. A budu se snažit za prvý se najíst. Jak jsem říkala, že mám s tím docela problém, protože nemám chuť po práci. Tak si udělám jedno volský oko s rýží. A pak půjdu rovnou do postele, protože zítra začínám v 8. Takže musím vstávat aspoň v 7. Takže, já jsem neřekla, kolik je hodin. Je 23:28, takže do půlnoci bych chtěla být v posteli. Uvidíme, jestli to stihnu. Dobrý den. Máme středu 26. A musím si uklidit. A hlad. A k obědu si dám salát zeleninový. A potom si dám zbytek rýže, který mám s vejcem. A pak si dám bramburky, protože na ně mám strašnou chuť. A to je vše. A potom budu uklízet
A v 5 jdu zpátky do práce, takže mám zhruba 4 hodiny. S tím, že jednou budu si připravovat jídlo a jíst, jednou budu ležet v posteli, jednou budu uklízet a další, nevím, budu muset jít. Takže tak. Máme čtvrtek 27 a je půl druhé. Vaří se mi tam těstoviny, protože mám hlad docela. A umyla jsem si všechno nádobí, ještě si musím uklidit oblečení. A to je asi vše. Dobrý den, dneska máme pátek. Já mám dneska volno až do 6 a pak pracuju od 6 do 11. Máme 13.44, byla jsem na obědě s kamarádkama a teď si tady musím trochu uklidit, protože dneska večer přijede Adrian, tak to mám čistý, uklizený a tak, tak jdeme na to. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.